Tak pojď do toho. 650 nic. Pojďme do toho. Opři se do toho tělem, nahoře. Ty můžeš posunout až na čtvrtý místo, tak pojď, dělej. Pojď, zaběr, zaběr! Pojď, zaběr! Pojď, pojď, pojď! Tělem, tělem, pojď. Jo, dělej, Radku. A přeneseme. Ne, zbytečný ten voz, to bys chtěl plnit jak nic. Pojď, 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 pojď! Pojď, dáš to, pojď! Pojď, pojď, pojď! Levo, no! Máš, máš, jak jdeš! Pojď, drž to! Pojď, utíkej, utíkej s tím kamenem! Každý chůze! Velice šetrná na kolena, doma to neskouším! Půjde mi to! Pojď, půjde to! Půjde mi to! Pojď, a schody! Mazej, zrychli to! Pojď! Tak, pojďme! Pojďte tam, šup, jsi vysoký, jede tam, zoupni, jeden nejvíc vyšší a teď už tam náš. Pojď, jdeš na čas, jdeš na čas. Šup, další. Super. A pojď jde dolů. Pojď dolů. Makej. Pojď jde. Ještě, až nahoru, pojď. Tak, výborně. Ještě, ještě, makej. Bohužel, nestříli jsme to v časovém limitu, ale prosím.